Vlak přejíždí. Když konečně zastavuje, všichni se děsí nejhoršího a ženu hledají pod koly. Ta ale za chvíli s pomocí vylézá naprosto nezraněná. Jen si oprašuje kalhoty a odchází. Lékařům odmítá ošetření a policistům zase dechovou zkoušku. Tvrdí jen, že je jenom příliš unavená. Toto je místo, kde se celý ranní incident odehrál. Ženě zachránil život úzký kanál mezi kolejemi. Snad i nevědomky se do něj celá věc spala a unikla tak smrti pod rozjetým metrem. Policie teď zvažuje, jestli ženu nebude stíhat za přestupek. I tak by to byl ale dobrý konec nehody.